Dobrý den, dámy a pánové, u mikrofonu je Johnny123222 a tohle bude Let's Play na hru Minecraft. Jsme na úplně novém serveru tady s Daimoncem, Daimonci pozdrav. Čau čau. Jsme na úplně novém serveru, na úplně neznámém, nikdy jsem v životě tady nehrál, jmenuje se... A nemáme žádné věci a je tady naprosto 0 hráčů. Jo, je to vlastně server bez registrace, IP vám nedáme, to vám říkáme hned. A řekl bych, že tady to za chvilku nějak zrušej, ten server, protože podle mě tohle nebudou za to platit. Takže to podle mě za chvilku už nebude. No jak vidíte, vážně vůbec nic tady nemám. Tenhle tam ten dům není vůbec náš. Já zatím tak jako divně říkám, sorry, je to PvP server, ale prostě nic tady vážně nemáme. Opravdu slibuju, že tady... Klidně mě teď zabí. Mám u sebe jenom 6 hlíny, omega zase chunk error, to mě úplně štve. Wow. A víte, co je ještě víc super? Diamond se ty a nebudem mít výpadky s netem. A není tady ani lomeno čest, takže to je blbý, ale to je jedno. No tak to je jenom na fantasy craftu. No, tak můžeme jít. Já nasekám nějaký obilí, nějakou trávu teda. A tohle to vlastně bude nějaký takový už pořádný let's play. Jako jo, protože tady nebude pořádně nikdo hrát, že už musíme využít. A že aspoň za tu dobu, když to zrušej, tenhle ten server, tak si musíme postavit pořádný dům a pořádně se naexpit. Já tady čortnu crafting. Klidně, je to vážně nevadí. Hele, tak, hele, tam je nějaký portál. Hele, nepůjdeme nikam, kde to ještě není nic třeba postavenýho. Můžeme. Creeper bouchl. No jo, tak jako půjdem pryč. Ale teda doufám, že to nějakou chvilku vydrží, protože já v pondělí, v pondělí odjíždím pryč, takže videa nebudou týden, o tom ale natočím ještě informačku. A tím pádem vlastně nebude ani tohle, tak doufám, že to mezi tím nezrušijou. No, to já taky doufám. To by byl průser trochu. Tamhle vidíte v chunk erroru 2 skelíky. Já mám ale fakt příšerně moc těch chunk errorů. Mám asi nějaký problémy s Javou tady, protože ji mám nově nainstalovanou, no, tak asi tím. Jo, crafting, já ho taky čortnu, aby jsme měli každý svůj. Ok, no tak to nepotřebujeme, když budeme mít stejný dům spolu, že jo, takže. Hele, kráva, já jdu zabít, sice ručně, ale co. Hele, i slípka, já potřebuji slípku. Jsi tady? Jo, jsem. Jo, já už jsem se lekl, že to spadlo nějak, nebo prostě to by jsem jako asi nepřežil. Jo, ok, mám 3 masa z kraví jako. Jo, a vlastně. Teď budu mít 1 kuře, moju doufám teda. Jestli z ní vypadne vůbec. Mě napsal na Skypeu. Kdo? Nevím. Mě taky někdo, ale mě někdo, ne. Tak asi to byla jenom ozvěna z tvýho Skypeu. Já to na malinkou chvilku stopnu, abych se mohl kouknout, co a kdo mi napsal. Takže chvilku stop. OK, takže jsem zpět. Mohli jste slyšet zuřivý hlas mého otce. Jak na mě křičí, že se mám převléct. Opravdu zuřivé. Ty jsi to. Hej, ale jako kdyby ty si to, tak musíš všechno hledat od znova. Já teď tady pálím maso, jo. A prostě všechno jídlo. Hele, ale uhlí, když tak kopej hodně, jo, to budeme hodně potřebovat, i železo. Možná bychom se dneska mohli i zakopat v budce. Počkej, v čem? Nějaký, prostě tady vykopat nějakou boudu. Jo, no. Tak. A pak z toho udělat hotel. No, tak hotel. Takovýhle boudy. Už to vidím, no. Já taky. Úplně epický, hej. To bude jak bordel ve Znojmě. Ne, že bych tam byl. Ne, já tam fakt jako nebyl. Ne, jako fakt? To ti moc nevěřím. Kde ty jsi všude byl a nebyl? To fakt teda nevím. Počkej, já jsem na tebo. Konžeru, tak teď nemůžu. Teda jim. Chceš hodit nějaký kuře, tady máš jedno. Ne, já mám kuře. Já mám akorát 1 kuře, 1 steak a 1 uvařený vepřový, jo. Já taky.
Ale potom Ok. mám ještě teda, a jako ty nemáš žádný třeba, jo, máš nástroje, jak je vidět. Potom Já jsem udělal pro každýho jeden, nebo hele, želízko. To jsi hodnej. Jo, já Oh, mám a taky láva a voda. To je zajímavé. Hele, možná tady někdo byl opuštěný doly, takhle na začátek by se to i šiklo. to. Hele, takže už uteklo 13 minut. Už uteklo? Jo, uteklo to teda až moc rychle. To jo. Elřvoucí otec. Hele, dělali bychom ještě jeden part hnedka po tomhle. No, to je celkem jako na nic, protože mě by se to akorát do toho pletlo, víš co? No tak to by bylo tak nějak jedno, ne? Mně se docela i chce, nebo buď bychom takhle kopali off screen, anebo bychom... Já bych kopal off screen, aby o tom věděli, že prostě budeme těžit teďkom off screen. Ok, no hele, tak to už ukončí tak nějak, aby si to mohlo vyrendrovat. A to. Teda, no, já to budu rendrovat až asi zítra nebo pozítří. Stejně jako nahrávat na YouTube. Ano a teda čau. Čau. OK, takže jsem zpět. Mohli jste slyšet zuřivý hlas mého otce. Jak na mě křičí, že se mám převléct. Opravdu zuřivé. Ty jsi to. Hej, ale jako kdyby ty si to, tak musíš všechno hledat od znova. Já teď tady pálím maso, jo. A prostě všechno jídlo. Hele, ale uhlí, když tak kopej hodně, jo, to budeme hodně potřebovat, i železo. Možná bychom se dneska mohli i zakopat v budce. Počkej, v čem? Nějaký, prostě tady vykopat nějakou boudu. Jo, no. Tak. A pak z toho udělat hotel. No, tak hotel. Jsem takovýhle boudy. Už to vidím, no. Já taky. Úplně epický, hej. To bude jak bordel ve Znojmě. Ne, že bych tam byl. Ne, já tam fakt jako nebyl. Ne, jako fakt? To ti moc nevěřím. Kde ty jsi všude byl a nebyl? To fakt teda nevím. Počkej, já jsem na tebo. Konžeru, tak teď nemůžu. Teda jim. Chceš hodit nějaký kuře, tady máš jedno. Ne, já mám kuře. Já mám akorát jedno kuře, jeden steak a jedno uvařený vepřový, jo. Já taky. Ale potom mám ještě teda, a jako ty nemáš žádný třeba, jo, máš nástroje, jak je vidět. Potom Já jsem udělal pro každýho jeden, nebo hele, želízko. To jsi hodnej. Jo, já Oh, mám a láva a voda. To je zajímavé. Hele, možná tady někdo byl opuštěný doly, takhle na začátek by se to i šiklo. To. Hele, takže už uteklo 13 minut. Už uteklo? Jo, uteklo to teda až moc rychle. To jo. Elřvoucí otec. Hele, dělali bychom ještě jeden part hnedka po tomhle. No, to je celkem jako na nic, protože mě by se to akorát do toho pletlo, víš co? No tak to by bylo tak nějak jedno, ne? Mně se docela i chce, nebo buď bychom takhle kopali off screen, anebo bychom... Já bych kopal off screen, aby o tom věděli, že prostě budeme těžit teďkom off screen. Ok, no hele, tak to už ukončí tak nějak, aby si to mohlo vyrendrovat. A to. Teda, no, já to budu rendrovat až asi zítra nebo pozítří. Stejně jako nahrávat na YouTube. Ano a teda čau. Čau.